14-denní program Princezen byl rozdělen na dvě části. V té první dívky poznávali Českou republiku a ve druhé pak navštívili se zámořskou lodí různé kouty světa. Tato reportáž bude věnována cestování po České republice. První zastávka Princezen byla ve Vítkovicích, konkrétně ve Vysoké Peci, kde na dívky čekala krom zajímavé exkurze i řada profesionálních fotografů. Pro ně byl kontrast krásy žen a těžkého průmyslu doslova výzvou. Princezny v Ostravě. Nebylo by to bez návštěvy Vítkovic, ale proč zrovna teda tady? No, protože tohle je památka UNESCO. Je to nádherná památka, taková trošku starobylá, železná. No a tyhle hutě, tyhle železárny prostě, to patří k Ostravě. Cítím se tu skvěle. Toto místo na mě dýchá takovou zvláštní atmosférou. Teď jsme nějakých 60 metrů nad zemí a tak vysoko jsem ještě nikdy nebyla. Je to zážitek. Nejucelenější sbírka věnovaná kopřivnické vozovce, později proslavené jako fenomenální automobilka Tatra, tak toto muzeum v Kopřivnici nešlo nenavštívit. V České republice a ještě v bývalém Československu bylo spoustu a je spoustu krásných dam, které sem chodí v doprovodu svých manželů, ale musím říct, že samozřejmě kategorie mis je něco jiného, takže určitě tolik krásných žen z celého světa jsme tu neměli. Dívky na každé jejich zastávce vždy samozřejmě někdo přivítal. Nejinak tomu bylo i v Ostravě, kde k princeznám promluvil náměstek hejtmana Moravskoslezského kraje. Je to taková krásná kombinace. Krásný Moravskoslezský kraj, který má co nabídnout všem návštěvníkům a samozřejmě krásné děvčata do takového krásného kraje patří, takže já si myslím, že to je vhodná kombinace. Na to, jak budou dívky vypadat v hornických přilbách, se těšil snad celý tým. V hornické muzeu Landek k tomu byla ta správná příležitost. Dachbuch. Super. Nikdy jsem v takovém prostředí nebyla. Dozvěděla jsem se spoustu zajímavých věcí o tom, jak vypadal takový klasický pracovní den horníka. Trochu se bojím uzavřeného prostoru, takže určitě bych tu pracovat nechtěla. Byla to asi hrozná dřina. Já ani nemám slov, je to hrozně zajímavé prostředí. Spoustu krásných žen, přesto umíte si představit, že by takové dámy tady třeba pracovaly pro vás, třeba tady dole? No a jako hornice, no tak asi by to pro ně byla docela těžká práce, ale tak jako kdyby chtěli, tak proč ne? Bylo by taky hezka podívaná určitě. Na kočáře dívky přijeli na zámek Krásný dvůr. Tento zámek byl pro princezny jako stvořený, neboť se zde natáčela spousta hezkých českých pohádek. Možná, že i jedna z našich princezen se v nějaké té pohádce jednou objeví. Klínu kopců Českého středohoří čekala na mis další zastávka, a to nejmladší skanzen v Čechách, Zubrnice. Než ovšem došlo k samotné prohlídce, dívky byly přímo obklopeny malými dětmi, které je bez autogramu nepustili. A jelibo domácí koláčky? Viděl jste někdy tolik krásných dívek v takovém nádherném skanzenu tady u vás? Samozřejmě, že neviděl. Já viděl vždycky v televizi a teď konečně i v Zubrnicích se objevily tyto krasavice, tak pro nás je to velká čest. Konec vyučování. Pražský hrad a chrám svatého Víta vždy obdivuje mnoho turistů, ale tentokrát tomu bylo jinak. Jako exponáty se spíše cítily naše princezny. Objektivy fotografů spíše než památky mířily právě na ně. My
Dneska nám začalo promotion po Praze, takže jsem moc ráda, že nejenom já, ale i světové vítězky měly možnost si naše krásné hlavní město prohlédnout. Navštívili jsme Pražský hrad, takže symbol naší státnosti a nyní se nacházíme v chrámu svatého Víta a moc se nám tady líbí. Je to tu úžasné. Kdo ještě tento chrám nenavštívil, tak určitě doporučuji. Chcela by som odkázať obyvateľom Prahy, aby si vážili takúto historickú krásu, pretože toľko krásnych pamiatok sa vo svete iba tak nevidí. Princezny se v minulosti v kuchyni moc neobjevovaly, ovšem ty naše princezny se do kuchyně podívají, a to s těmi největšími odborníky v Muzeu gastronomie. Co máme podobné v Mexiku? Určitě tuhle kuchyň. Přesně tenhle styl má moje babička. No, jestli chcete holky utrávit, tak mě z tohoto nechte něco uvařit. Kdo neslyšel o areálu Sapa v Praze, tak jen v krátkosti. Jedná se o město v městě, kde žije vietnamská komunita. Na více jak 250 metrech čtverečních najdete restaurace, školky, jazykové centrum, školu bojových umění nebo také výjimečný buddhistický chrám. Nikdy jsem v žádném chrámu nebyla. Byl to zážitek. Nejvíc asi mě bavil samotný obřad, kdy jsme Buddhu prosili o štěstí. U nás v Litvě jsou děcka taková klidná, ale tady to byla obrovská spontánnost. Chrám chmela a piva v Žadci zanechal z minulého ročníku na organizátory Miss Princess of the World tak pozitivní dojem, že se rozhodli navštívit tuto meku piva, chmely a tradic ještě jednou. Jelikož se jednalo o poslední zastávku v rámci promotion v České republice, byl tentokrát čas také prohlédnout si celou expozici. O Žadci vím, že je znám světoznámým chmelem a i my jsme se tady o tom mohli přesvědčit. Na jejich chrám chmele nikdy nezapomenu. Je pravdou, že naše děvčata tím, že již prošli touhletou soutěží, nějakým způsobem to propojení s tou Českou republikou už zažili, tak se tady vrací velice rádi a my jim samozřejmě připravujeme takový program, aby to pro ně vždycky bylo maximálním způsobem atraktivní.